Hostem DVTV je Karolína Presová, socioložka a zakladatelka neziskové organizace RePlugMe, která učí digitální hygieně. Dobrý den, vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání. Máte mobil na nočním stolku vedle sebe, když spíte? Nemám, mám v jiné místnosti, mám manuální budík. A proč? Proč nemáte mobil u sebe? Já jsem se snažila zařadit si návyk takový, že minimálně 2 hodiny před spaním už nekontroluji sociální sítě, nekoukám na e-maily, nekoukám na zprávy, dám si ho na speciální místo v kuchyni a už mě to nezajímá potom. Takže se jako postupně připravuju na spánek a ráno taky bez mobilu. Takže vy nemáte ten zlozvyk ještě před spaním projíždět si zprávy na telefonu a hned po probuzení první kontrolovat oznámení a notifikace na sociálních sítích? Měla jsem to, ale trvalo mi nějakou dobu to samozřejmě odbourat. Nebylo to jednoduché, ale teďka už se mi to daří bez telefonu usínat. Nemáte strach? A strach z čeho? Když je telefon v jiné místnosti? Že bude něco urgentního? No. Měla jsem to na začátku, ale myslím, že ten benefit toho, že ho tam nemám, ve prospěch toho spánku je mnohem lepší. Vy se věnujete v organizaci RePlugMe právě digitální závislosti a hygieně, digitální hygieně. Jak člověk pozná, že je digitálně závislý? Ta závislost je v podstatě už takový jako extrémnější forma toho nadužívání. Může se to projevovat například tím, že člověk ztrácí zájem o koníčky, ztrácí zájem o to, co ho dřív bavilo, vlastně posouvá ten svůj osobní život, ten svůj osobní čas pro to, aby mohl hrát ty hry, pro to, aby mohl být na sociálních sítích. To znamená, vzdává se toho osobního prostoru, těch vztahů. To už je vlastně, že ten osobní život potlačuje na úkor těch technologií. Nicméně to v české společnosti, no, my se s tím v praxi s kolegy úplně nesetkáváme, i když to tak vypadá, že všichni už s tím máme problém. Tady v Česku spíše problém s tím nadužíváním, což samozřejmě nese taky nějaké problematické potom projevy. Ale ty fatální případy, tak jak jste to popsala, s těmi zkušenosti nemáte, nebo ty nejsou nějak kvantifikované nebo diagnostikované? V Česku se jedná o jednotky procent lidí, kteří by trpěli opravdu tou digitální závislostí v tom slova smyslu, že musí se léčit nebo musí opravdu jako docházet na pravidelnou terapii. S tím se nesetkáváme. Když se s tím setkáváme, tak odkážeme na příslušného psychoterapeuta, který potom si toho klienta vezme do péče a opravdu se mu věnuje vlastně dlouhodobě. V Česku jednotky procent máte srovnání třeba se zahraničím? Jak je to v jiných zemích? Teď se přiznám, že úplně nemám. Takže není to tak, že by Česko bylo nějakou jako světlejší? Ano. Vlastně některé žebříčky ukazují, že jsme úplně na špice toho problému, některé jsme v průměru. Takže tady jde taky o to, jaké indikátory se zohledňují, z jaké populace se to vlastně zkoumá. Takže úplně bych neřekla, že se to dá srovnávat. Říkáte tedy jednotky procent lidí, kteří jsou opravdu digitálně závislí. Je to tak, že ti lidé, kteří jsou v té skupině těsně před tou závislostí, že to je mnohem širší ta zóna, že je to mnohem větší počet? Určitě se s tím setkáváme. To už jsou lidé, kteří v podstatě, když to tak úplně laicky řeknu, jsou na tom telefonu od doby, kdy vstanou, po dobu, kdy jdou spát. Vlastně jejich celý den je jenom kontinuální přepínání z aplikace na aplikaci. A tady z tohoto bodu už je potom jednoduché vlastně sklouznout do toho problému, do té závislosti s tím, že člověk už večer nejde běhat. Prostě nejde na jogu, nejde si vlastně dělat nějaké jako offlineové aktivity, protože už zkrátka jako nemůže a jediný řešení, který bere do ruky, je jenom nějaký streaming videí, filmů, her, sociálních sítí, vlastně pořád v tom digitálním prostředí, i přesto, že by mohl teoreticky využít ten čas nějak jinak offlineově dobít, ale on tu cestu už nevolí. Když se podíváme na data, tak podle výzkumu AMI Digital Index 2020 za loňský rok se v Česku čas strávený na sociálních sítích zvedl o 16 minut na celkových 159 minut za den. To je přes 2,5 hodiny a proti těm předchozím letům je to vlastně docela skokový nárůst, byť se to nemusí zdát. Tady to vidíme na tom grafu. Je to způsobeno, předpokládám, hlavně karanténou a různými lockdowny v loňském roce? Já si myslím, že ten nárůst je úplně přirozený, protože v okamžiku, kdy teďka konkrétně přes mobil v digitálním prostředí pracujeme, jíme, objednáváme si jídlo, objednáváme si oblečení, zbavíme se tam, tak přirozeně stoupá potom i ten pohyb na těch sociálních sítích, protože se s klienty setkávám s tím, že je strašně jednoduchý z e-mailu přeskočit na Instagram na 10, 15 minutek, pak se vrátit na e-mail. A vlastně pokud máte všechno na jedné digitální platformě, tak přirozeně sklouzáváte třeba i
třeba z té práce na ty sociální sítě. Možná potom překvapivé, že je to jenom v uvozovkách 16 minut. Já si myslím, že nejsem si jistá, jestli ty údaje úplně reflektují tu pandemickou situaci, protože když se o tom bavím vlastně s klienty, tam máme jako stovky případů za tu dobu té karantény, tak se to pohybuje na 4-5 hodinách denně, u dětí třeba 6-7 hodin denně. Tak ještě jedna čísla z loňského dubnového průzkumu společnosti NetMonitor. Tak z toho průzkumu plyne, že internet během karantény, během té první vlny loňské, dramaticky posílil. Lidé se tam naučili trávit až o 50% více času. Tady to vidíme, ten nárůst loni v březnu a v dubnu, tedy loňského roku. Je pandemie jakýmsi tedy urychlovačem a zesilovačem té digitální závislosti? Ona jako spoustu jiných jevů ten problém jenom nasvětlila. My jsme ty problémy s tím digitálním nadužíváním a s tou závislostí řešili už dávno předtím s kolegy. Už i třeba pamatuju, že před 3 roky jsme měli nějakou konferenci i s kolegy ze Spojených států, kde jsme reálně řešili ty dopady na tu psychiku ve stejné míře, jako to řešíme ty. Takže ten problém není nový, on akorát je nasvětlený. A co se týče toho času, tak v dnešní době ten čas není indikátorem toho té závislosti. Jde vždycky o to, jak se z toho cítím, co mě to přináší, jaký to má pro mě hodnoty. A pokud trávím 4 hodiny denně na sociálních sítích nebo 6 a cítím se z toho nějakým způsobem inspirovaný, naplněný, mám tam práci, přináší mi to hodnotu a nemá to negativní vliv na můj osobní život, tak je to v pořádku oproti člověku, který tráví stejnou dobu na sociálních sítích, ale cítí se deprimovaně, cítí se prostě úzkostně, cítí se nějak jako méně hodnotný, protože se srovnává s ostatními. Takže není to o tom čase, je to spíš o tom, jak já k tomu přistupu a jaký dopad to potom na mě má.